Jdeme vám zdravé naše videjka, dneska je to další videjko o Shopaholic Adele a Shopaholic Adele se prej nějak zhroutila na streamu nebo steká hrozně na streamu ohledně něčeho, mě to zajímá ohledně něčeho, tak se jdeme právě na to podívat, posílali jste mi to vy, takže tak pokud chcete mi poslat nějaký videjka ohledně tady toho, tak určitě neváhejte, abyste na můj Instagram, má to dole v popisku, máte na to sociální sítě jako YouTube, teda YouTube, jako Twitch, a tam taky merch, budu se něco pořídíte a to je všechno. Já jsem jenom jsem nezjistil, já vím, že mi někdo posílal dávno, že Shopaholic Adele vlastně recykluje věci po Davidovi a vlastně ty to nosí Honza, ty koše a tak dále. A nenašel jsem k tomu žádný videa, takže budu moc rád, když tak pošlete a najdete a pošlete mi a já na to udělám videjko. No ale my se jdeme teď pustit do tady té reakce. Jdeme na to. Čak. A když tam uvidím jako, že Sparta dala gol, tak vám řeknu. Dávaj to na O2 Sport. Tak to nemám. O2 Sport nemám. Ajaj. Teď já si jdu radši zkontrolovat to autíčko. Autíčko? Jinak ta kamera lagila, co potřebuji do auta, stojí 8 tisíc. Ona má auto? Ale 8 tisíc. Ale bojím, přestat. Já si dám srandu. Proto já jsem napsala Honzovi, že já večer se psa nejdu, já se fakt bojím jako. Já jsem momentálně prada jako nikdy. Já jdu něco ofotit to Honzovi, jestli to je prada, tak mě naštve. Takže to vypadá, že Honzíček mi asi tak trošku lže. Ale! On za to prý chtěl sám jet s ním sám. Adam lže, viď? Já nevím, jestli lže Adam nebo Honza, už jsem docela vytočená. Tak ty vole, si budeš snad věřit svému příteli, než tebe nějakýmu Adamovi, ne? Na oba dva. Na náplavce prý hoří popelnice. Já ti to řekla asi takhle. Honza ale počítal s tím, že projedete okolo naší ulice a že přijedete zpátky. A ne, že ho odvezeš ode mě daleko pryč, tak se zpamatuj. Kámo, tak si koukou chtěl užít s kamarádem, no, ty vole, tak jeli na výšku, nech ho bejt, nech mu volnost, ty vole, chlap potřebuje volnost prostě, nechte ho bejt chvilku, jako vy, potřebujete taky určitě nějaký svůj prostor, že, slečny, tak to nechte i chlapovi. Máme nervy na tebe normálně. Aj, aj. Škoda, že nemám teďka víno, ty vole. To jsem ještě mocila, ne? On se stál z toho bez huby, chápete to lidi? Jak ne? Ty lásko, tak si mu řekl, že nechceš, aby, že nechci, aby jel rychle, tak mohl jít pomalu a svíz i mě, když to lidem slíbil, že mě sveze. A ne, že tě odveze pryč schválně ode mě. Ale no tady cel jenom projet, ty vole, ne? Halo? Chápeš to, já tohleto řešit budu, že tohleto mě od něho na***o. Na***o mě to. Vady, že jí jako, teda jako nejeli s ní, nebo já to nechápu. What? To měl prostě naplánovaný, že tě odveze ode mě. To bylo naplánovaný. Vražda, kámo. No to je vražda, ty vole, naplánoval jako ty vole z papírový dům, vole, víš co, vole. Takovýhle p***y. A neříkej, že ne. On chtěl, aby jsme se pohádali. Dobrý, řekla jsem, že nikoho nebudu řešit, lásko, ale tohle to mě prostě od něho chápeš to. Je to od něho sviňárna. Kámo, ale... Máme chuť k jídlu. Tak. A je to. Kamu, jsi spavnul ty náramky na ruce, viděli jste to? Mě tam udělali. Dáme, já ti dám takovou jednoduchou otázku, budu se bavit seriózně, protože s tebou nechci mít hroty. Kdyby ti lidi, dám příklad, kdyby ti lidi řekli skoč z okna, tak je taky poslechneš? Protože mně přijde, že je posloucháš ohledně všeho. Tady to argumentace, vždycky jsem od mamky nenáviděl. Vždycky mi tady to mamka říkala, vole, nenáviděl jsem to. Sám moc dobře ví, že já nesnáším, když Honza pije, protože jsem proti alkoholu. Cože? Ještě jednou, sorry, já jsem neslyšel. Sám moc dobře ví, že já nesnáším, když Honza pije, protože jsem proti alkoholu. Vy jsi říkal, že škoda, že nemá víno? Kam, what? Pivo ještě dobrý, Frisko, jo. Ale jako prostě tvrdý alkohol fakt ne. Jo lidi, a jak slyšíte, že si myslíte, že má tím doklad vesnice? Nemá tím doklad vesnice, to je jenom to, že píšu rychle. Fuj, mě špatně, ty vole. Na něho takový nervy, tyhle, že ho potkat, tak nevím. Myslíš Adama? Jo. Že nikoho nebudu řešit, ale do tak mě neměl na***. To bylo naplánovaný, že tě schválně odveze daleko ode mě, chápeš to, abych já se
Aby my dva jsme se mezi sebou pohádali. To bylo naplánovaný a říkejte si, co chcete, ale on to měl v plánu. A fotkat ho někde, tak se neudržím. Ježiši Kriste, kámo, já tyhle nevím, no. Nevím, no, jako, pěkný. A nevím, já nevím, ty vole, ty jsi to měla plánovaný celý, vole. A vy mě znáte, jak je dokážu já být magor, když mě někdo nasere. No, to je pravda. To byla ti do klavesnice, to není, vole, že píše rychle. Co máte na čarotky? Tyhle, ta klavesnice dostává hell víc jak Honza. No, dámy a pánové, pokud si myslíš, že tohle je všechno, tak ne. To bylo první part ze tří. Jdeme si podívat, jak to pokračovalo. Když Honzu i na streamu vyhecoval k tomu, aby řekl, že je pod pantoflák. Je to vidět. Pardon. Nebo už čemu věřit a komu. Tak asi ty vás svým příteli snad bude... Víš, co jsem ti řekla, Honzo, že nechci, aby jsi se s ním už bavil. Tak když tohle mu řekneš, tak jako, tak je pod pantoflák prostě, jako co? Ty se takhle zachoval. Čau, what? Což je pěkný hnus. Se omlouvám za to, co řeknu, jo, ale já Honzovi neuvěřím, dokud neuvidím celý ten stream. Je to smutný, ale bohužel. No, tak to je hodně smutný, no, jako. Jako Adel, já nevím, no, jakože takhle, vole, ti ten vztah taky dlouho nevydrží, jakože já nechci zastávat Honzi, protože, vole, vím, jaký to je, vole, ňouma, vole, jak jsme viděli to videjko, vole, o tom pejskovi a tak dále, tak kámo, nebudu se ho nikdy zastávat, ale ty, vole, tohle ti jako to dlouho nevydrží. Já viděla jenom z toho streamu to, že řekl, že je trochu pod pantoflák, což mě teda strašně od Honzi, jako... Kde je sam... to řekl, protože ho Adamka k tomu vyhecoval, což v tom případě mě Honza hrozně tímto s tím urazil. Já ti to zlato řekl asi tak... Jo, Adamka Jumim, a už to dává smysl! Tohle. Já taky můžu napsat něco, že to není pravda, ale já si to potřebuji prostě ověřit, to se na mě nezlob. Hrozný. Kámo, nedůvěra ve vztahu, kámo, proč jste s někým ve vztahu, když mu nedůvěřujete, ty vole, já to nechápu. Já to nechápu, ty vole, tady to, nikdy jsem to nepochopil a nikdy to nebudu pochopit. Já, kámo, když jsem ve vztahu, tak vždycky, kámo, věřím na 100% těm lidem. Vždycky. Nechápu to. Pokud si to neověřím, tak ti nemůžu věřit, promiň. Ne, tohle nechápu, fakt ne. Honzo, já ti to řekl asi takhle, ty chceš fakt asi o mě přijít. Rychlo! No to by byla škoda. Po okružní jízdu, Adame, rychlo okružní jízdu, když jsi ho vzal daleko ode mě, jo. Prosím tě, ty jsi tak sereš sám sobě do huby. Mě jede jako dobytek. Asi mu nevadí, že dostane pokuty. Radši se říkám, protože já na něho chytám takový nervy, tak se mi chce brečet prostě, že já to nedávám. Ale oni nic neudělali, kámo, oni jeli jako jenom se, kámo, doslova, oni se jeli jenom projet, chápeš? Oni se jeli jenom projet v autě a ona z toho, kámo, vyšiluje, že oni někam jeli. Ano, dobře, jestli ty teda řekli, vole, že měli jestli jenom kolem projet kolem baráku nebo něco takovýho, tak jeli někam dál, ale jakože ty vole, kurva. Je to jenom jízda autem, ty vole, s Adamem Kajumem. Zaráží, to jeho slovo, tak se projedeme tady do kolečka. Jestli ti přijde, odvez ho na benzínu tam někam, do kolečka, tak jsi asi... Jo, tak oni řekli do kolečka, takže vole... Já chytám nervy normálně, fakt chytám nerva na oba dva chytám nervy. Jako vážně, zlato? Ty zváš ty slova, ty vole. Si už je tohle doma nemá. Za prvý nemám ráda rychlý jízdy a za druhý pardon všem. Děkuji, že nemůžu mít řidičák. Jaký si to uděláš takový Tomáš? Se mě chce fakt nasrat. Mě chce Adam fakt nasrat. Tak má pravdu, no, jako. Adamka umí, vole, Tomčí, vole. Jdeme na další, poslední part, vole. Schválně, jak se to vyřešilo. Nebudu v klidu, Vicky, no, nebudu v klidu. Já se vám lidi hrozně moc omlouvám, jo, ale mě se chce prostě strašně brečet, takže se na mě nezlobte, jo. Tohle prostě mě zklamal prostě Honza, co na to říct? Já mu napíšu SMSku, kde je, že nemám klíče od bytu včera, že mám slabou prostě bundu a on jenom se prostě teď na to kouká na ten stín. Usně na tu SMSku napíše mi blbý slovo promiň a co je kočíka? Ty vole, teď to bylo včera, vole, a jak... Dobře, počkej. Takže ona neměla klíče od bytu včera, nemala do baráku, takže Honza tam určitě musel přijít a teda jí odemknout a ona to řeší druhý den potom, že Honza se na to SMSku koup a napsal jí promiň. Já to nechápu, asi jsem debil. Já se omlouvám, já to fakt nedávám. Já jsem tě naháněla, Honzo, já jsem tě naháněla, děláš si ze mě legraci. No teď ho naháníš. Děláš si ze mě srandu, já jsem tě naháněla.
Já jsem jenom neměla klíče od bytu a měla jsem na sobě slabou bundu. Ale proč si bereš slabou bundu? Tak sorry, že jsem ti teda včera psala SMSky. Ty píču. Dobrý, ale už to napsal. Nech mě bejt. Ano. Ježiši. Nebudu v kdo tohleto posílej v oba dva, chápeš to? Jednoho Oscara, ty vole, tady šopovolik, Adel! Ten zlato sakra, nic si dělat nebudeš, přestaň psát tady ty píčoviny do háje. Cože? Dělat nebudeš, přestaň zlato sakra, nic si dělat nebudeš, přestaň psát tady ty píčoviny do háje. Kámo, on jí napíše, ty vole, že si něco udělal. Kámo, ty ve, to je pár, ty vole. Jeden větší idiot, jak ten druhej, ty vole, fakt, kámo, jako někomu, kámo, to je, já jsem to měl taky několikrát, a několikrát jsem s tím i kamarádkám pomáhal, že borec jim citově vydíral tím, že jim napíše, jestli něco udělá, a ta vlka s ním prostě byla. Kámo, a já věřím, že na to někdo kouká, že tohle někdo udělal. Kámo, to jste fakt na takovém dně, že tohle potřebujete udělat? Že fakt potřebujete citově vydírat slečnu nebo kluka, vole, o tom, že si něco uděláte? Jste fakt na takovém dně? Kámo, přestaňte si hrát na chudáky, pokud vás ten člověk nechce, tak kámo, vás prostě nechce, jako že ten vztah jako čekáte, že pak bude lepší, nebo co? Nechápu. A pokud, kámo, si fakt něco chcete udělat a máte nějaký psychický problémy a tak dále, tak prosím, vyhledejte pomoc. Nic víc vám nepomůže, než člověk, co to studoval a ví, o čem mluví. Nikdo jiný vám víc nepomůže. Ale nevydírejte, kámo, vím, že tady ty lidi to nedělají, kteří to doopravdy mají takovýhle psychický, problémy. Vím, že to dělají spíš jenom lidi, aby byli zajímaví, aby s nima ten druhý člověk zůstal. Nebuďte takový kreténi. Nebuďte svině, kámo. Všechno se vám, kámo, jednou v životě vrátí, vole, všechno. Mně se všechno, tady ty píčoviny, co jsem dělal, ne, že jsem dělal, že ty vole, že se tak dále, to jsem určitě nedělal, ale já jsem taky píčoviny a kámo, mně se všechno do posledního písmenka vrátilo. Vždycky. Vždycky se mi to vrátilo. Dřív nebo později. Nebuďte kokoti. Nebuďte kokoti. Přestaň. Vidíš to, ty vole. Proč to řeším, lásko? Tak se podívej, jak jsi se na tom streamu choval. Věděl jsi, že nemám klíče od bytu, věděl jsi, že mám slabou bundu, že mi je zima. Takže on někde teda byl a ona se zabouchla klíče, měla slabou bundu a byla nasraná, že on je třeba v práci nebo já nevím a nemůže dojít domů, protože prostě ona potřebuje teď odemknout, vole. Tak já, kámo, nevím. Tak asi si prostě budu muset počkat, ty nevzala. Já už za, nevím, Honzo, čemu mám věřit. Zámečníka, vole. Už tak na tom internetu ty lidi zklamali, že promiň, že nevím, čemu mám věřit. Tak asi svého přítele máš věřit než lidem na internetu, nemůžeš znát lidi na internetu a svého přítele znát. On tě nechal venku samotnou, jo. Protože z toho streamu se bych se brečet. Já. On tě nechal venku samotnou, ty vole, to jsem asi zabouchl ty klíče, ty jsi vzala slabou bundu, když teda nebylo na to počasí, a to, že on někde byl a nemohl přijet hned, to je kámo, jakoby, sorry, to jako, kámo, ty kámo. Já naháním Honzu, ty vole, tak ty vole. Mně si to vyjasní, to pravda, no, teda. S Honzou nějak, ať jste v pohodě. To tě nasníbem. Proč ne? Lidi, hele, tak Adamovi nic nepište, protože Honza nechce, abych s ním dávala stream. Až skončí stream, zavoláme si a promluvíme. To jsou rány jak na ty vole. Se choval fakt slušně a řekl, dobrý, ale tak jako, že mi teďka napíše dneska SMSku, ty vole, že jsem ho uhánila. Mě tohle to uráží, chápeš to? Já jsem jenom chtěla prostě klíče od bytu a teplejší bundu. Protože já jsem měla tu novou koženou bundu, co jsem si koupila a v tým fakt byla zima. No proč jí bereš, když je a zima? A jestli v sobě mám opravdu dítě, protože já furt nevím, na čem jsem. Tak jako nehodlám, aby se něco stalo, chápete to? Aby třeba z něj byla koska ledu. No, sorry, já jsem koko, držte. Je tohle to prostě nasralo, že not funny. Aby řekl, že pod pantoflák, ty vole. Víte vůbec lidi, co znamená pod pantoflák? To znamená, že on udělá to, co chce já. No, prdeli, já mu v tom bytě nerozkazuju. Může si tady dělat, co chce. Dneska si z kávovaru udělal sám kafe. Chodí si na balkon. To je meta si udělat sám kafe, kámo, to je meta. Kouří, kdy chce, na záchod si chodí, kdy chce, ven s kamarádama dokonce může jít. No, tak teď jsme viděli, jakoby, že nemůže jít, kdy chce. Já ho neomezu v ničem. Doslova von si jeho projet s kamarádem Fautě a ty jsi ho vyspala na celém streamu před 4000 lidma. Píše si s kamarádama, i když je doma, protože mě to je jedno. Já mu nerozkazuju, protože to nebylo sprifa. Jedno. Že jako nechápu, co ze mě děláte za fury. Je tohle to od vás prostě lidi urážíte, že nevidíte, že jsem se změnila a že tomu kouzlu prostě nic nedělám, tohle to mě prostě od vás sere.
Nezměnila. Já fakt Honzovi nic nedělám, já se snažím. Nezměnila, kámo. Víš, to nedělám. Ale... Ty to co děláte? Kámo... Sorry, Láďo. Asi jdu zavolat s Honzou. Mějte si názor sami tady na to, já nevím, já kámo prostě, tady ty páry jsem nikdy nepochopil, asi nikdy chápat nebudu, protože mi to přijde kámo úplně divný a nemám rád kámo, když se sebe někdo dělá chudinku, tady je vidět prostě, že Adele furt je prostě stejná a nevím no, jako za mě, i když fakt Honzu nemám rád, tak tady se jako asi trošku zastanu, i když jsem říkal, že se ho nezastanu, ale tak prostě jsem tady na jeho straně, že tohle to není v pořádku furt. A stále se to Šopolik neuvědomuje a tady to. A pak dostává prostě hejt, vole, to je... A já se prostě kámo bojím, že se to holka prostě fakt neuvědomuje a že dostává hejt, i když ona si myslí, že dělá fakt dobře. A to je kámo na tom to nejhorší, vole. Víš? A právě proto vám říkám, nepište, kámo, urážlivý komentáře, nepište píčoviny tam, nebuďte kokoti, jinak jste větší kokoti než je sama Adele, napište jí to normálně, zkuste jí to normálně vysvětlit. Já vím, že je to těžký, sám jsem se jí snažil něco vysvětlovat, byl jsem za největšího čuráka pro ní, chápu, že to je těžký, ale jinak to kámo nepůjde. Že budete psát, že je to kráva, že to je píča, nikdy tím nedocílejte ničeho. Jenom budete za idioty vy. No a pánové, já děkuju mnohokrát, že jste zhlídli to video, pokud se vám video líbilo, dejte like, komenty, odhlas, to moc rád, všechny komentáře budu moc rád, když samozřejmě napíšete, já si vždycky čtu komentáře, takže tam vždycky něco napište. Merch máte v popisku, budu se si ho pořídit, máte na sociálních sítích jako Twitch a Instagram, dejte tam followy a mějte se krásně. Nazdar!